A my si teď poslechneme provedení Karlovarského symfonického orchestru další původní skladbu, jejímž autorem je Jan Kučera. Je to meditace na starou píseň a není to jen tak nějaká píseň, je to krásný chorál, který napsal Dietrich Buxtehude a našli byste ho ve slavném amsterdamském kancionálu, kam ho zařadil Jan Amos Komenský. Ten kancionál není to tak dlouho, co vyšel 1659, určitě to ještě seženete někde. A starší ročníky, ty si budou to téma určitě pamatovat, zvláště ti, kteří sledovali seriál FL Věk, protože to byla muzika, která zazněla ve všech úvodních titulcích.